at the curb and waits for the world, but I'm about to break out, about to break out. I'm like a crook tonight. I caught you staring at me and I was thinking clearly. Now I'm like a bee and I'm hunting for the honey. And I'm kinda shy, but you're super fly, yeah.
Kačičko, první hádrování! Moc vám všem, holky, děkuju. A slibuju vám, že se umístíme aspoň na tom třetím místě. Na té republice. Já to nevím, protože rok 2014 bude pro nás zlomový, protože znovu éru, nové jméno a nesete moje jméno. Takže to musíme zabít, jako.